Děkujeme TK Eleven Dance Team Junior za fotografii Candyman. A přátelé, budete se divit, jeden divák tady se přihlásil do soutěže o cenu. Pojďte prosím sem ke mně na taneční plochu. Přivítejte potleskem pan Josef. A jste odkud? Z Plzně. Tak, pan Josef Richtařík vám přišel zatančit. Říkal, že nerad tančí. Takže pust tam třeba tu předchozí písničku, co hrála, a pan Richtařík krátce zatančí na Candymana. Potlesk pro něj! Protože jsem předtím říkal, že nesměj v botech na plochu, a vy jste se normálně i vzul. Takže potlesk po pana Richtaříka. A poprosím Hanku, aby nám donesla cenu od našeho partnera show. Je to strojek na péči o chodidla z minerály v hodnotě 800 korun. Takže to jste si dneska vytančil. Díky. Děkujeme.